Síla hlasu. Posledních pár let nejraději poslouchám svůj hlas. Píšu a nahrávám se. Čtu knihy a nahrávám se. Nahrávám si vzkazy, vděčnosti a pak často před usnutím poslouchám svůj hlas. Zjistila jsem, že se takto nejlépe napojují na vlastní DNA. Vím, že každý z nás to může chápat trochu jinak. Já se často vracím k jedné vzpomínce z dětství, která ve mně přetrvává, jako by to bylo včera. Když jsem byla malá holka, fascinovala mě jedna dívka ze třídy. Měla hlas, který zněl jako melodie, tak čistý, tak jasný, tak plný nějaké zvláštní síly, která mi byla tak blízká. Kdykoliv promluvila, znělo to, jako by její slova měly nějakou magickou moc. A já jsem ji obdivovala. Obdivovala jsem její hlas, jako by byl klíčem k něčemu tajemnému, co jsem ještě neznala. A pak, jednoho dne, když jsme v kolektivu hráli vybíjenou, jsem si náhle uvědomila, že ten hlas, který vychází z mých úst, zní trochu jako její. Bylo to, jako by se něco z její energie přeneslo na ten můj hlas. Překvapilo mě to, až jsem se trochu zalekla. Možná to byla jen náhoda, nebo možná něco víc. Něco, co vnímáme jen v hlubokých zákoutích našeho bytí. Ta vzpomínka, jak jsem byla schopná stělesnit něco z jejího hlasu, jako by její vibrace zůstaly uvnitř mě, je tak živá, jako by se to stalo včera. Kocůrku, nahrávám, nech toho. Síla, barva, postavení hlasu, nejen to, co říkáme, ale i to, co ve své hloubce cítíme, mi potvrzuje, že hlas není jenom zvuk, že jsou to vibrace, které nesou naše emoce, naše záměry, naše skryté touhy, naše zážitky, zkušenosti. A když něco tak silně obdivujeme, může nás to ovlivnit až do té míry, že začneme rezonovat s tím, co obdivujeme. Může se stát, že si od něj půjčíme něco, co se odrazí i v našem vlastním projevu. Možná to není jen náhoda, že se v určité chvíli najednou objeví něco, co jsme předtím vnímali jako odraz jiných. Zdá se, že to není jen o tom, co vyslovujeme, ale o tom, jak hluboko v nás to slovo může zaznít. Že může přebírat tóny a vibrace všeho, co jsme obdivovali a co nás hluboce zasáhlo. Jako zrcadlo, které odráží naši duši. A v tom zrcadle, v těch vibracích, se někdy zjeví i fragmenty toho, co nás obklopuje. Hlas druhých, naše touhy, naše sny. Ať už je to vědomé nebo ne, hlas je mostem mezi tím, co jsme, a tím, co nás formuje. Když promlouváme, zpíváme, když vydáváme jakýkoliv zvuk, v každé té vibraci je něco, co rezonuje s okolním světem. A možná právě v těchto vibracích, v té energii, která nás obklopuje a kterou do svého hlasu vtahujeme, je skrytá moc proměny. Můžeme skrze něj prožívat, léčit, spojovat se s něčím, co přesahuje naši běžnou realitu. A to už všichni dobře víme. Co když skrze obdiv, skrze naši lásku k něčemu dokážeme přetvořit i to, jak promlouváme, jak zpíváme, jak se vyjadřujeme. Co když náš hlas není jen náš vlastní? Možná, že právě v této hluboké souvislosti s tím, co milujeme, se náš hlas proměňuje. Přijde mi to jako tajemství, které teprve začínáme rozplétat. Ať už to cítíme jakkoliv, jedno je jisté, náš hlas má sílu.
má sílu transformovat, uzdravovat, spojovat. A skrze něj se projevují všechny ty zázraky, které jsme obdivovali, které jsme v sobě přijali. Možná si to trochu mystifikuji, ale já tu vzpomínku nosím stále v srdci. Ať už prostřednictvím zpěvu, slov, jež proneseme, nebo ticha, naplněného hlubokým záměrem, náš hlas je klíčem, který otevírá bránu naší jedinečné tvůrčí síly. Nechť náš hlas zazní, nejsme pouhým nástrojem pro zvuk, jsme tím zvukem, jehož vibrace nesou esenci našeho bytí. A právě díky tomu všemu a naší vybudované rozlišovací schopnosti dnes už rozeznáváme během pár vteřin, zda to bytí s tebou rezonuje či nikoliv. A dnes také už víme, proč se nejdřív podíváš do očí a pak nastražíš uši. S láskou Edy Sarána a její otravující kocour. Čiči, běž už ven. Jsou 2 hodiny po půlnoci a ty ještě tady. Ještě tady ničíš kytky, jo? Utíkej. Šup, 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 šup.